První festivalový den dorazil na CIAF například místopředseda Senátu parlamentu České republiky Přemysl Sobotka, vrcholní představitelé armády, primátor města Hradce Králové, hejtman Královéhradeckého kraje a mnozí další. My se této akce účastníme nejenom proto, že přitahuje pozornost mnoha lidí a my chceme se před veřejností prezentovat v tom nejlepším světle, ale zároveň tuto akci považujeme za natolik tradiční a Hradec za natolik spojený s letectvem, že si to prostě nemůžeme nechat ujít. CIAF se každoročně vymyká ještě jednou věcí. V rámci východních Čech je to zřejmě jedna z nejvíce navštěvovaných akcí ze strany novinářů, a to nejen českých. Na letošní CIAF se akreditovalo 280 novinářů. Zvláštností je novinář z Japonska, který teda lítá každoročně, takže už jsme na něj zvyklí. Atraktivnost leteckého prostředí, dobré počasí a také ideální dostupnost východočeské metropole přivedla na hradecké letiště také pořádnou diváckou masu. Tisíce lidí dorazily nejen z Česka, ale mezi diváky byla slyšet i polština, slovenština a také němčina.